Takže zdarlí, chtěl bych vás dneska přivítat u mého nového videa. Jak už jsem vám slíbil, tak se bude jednat o využití pancíře u supertěžkých hevin. Budete si říkat, jak prostě využít pancíř u supertěžkých hevin, teď to má přece pancíř všude. A nebo někteří z vás já mám hit, já to probiju všude, proč bych hrál těžký tank, že? Proč hrát těžký tanky? Třeba mise na 260, kdo z vás hrál někdo, co? Já jsem ty mise hrál a ne, co si budem, nehrál jsem to jenom na svém účtě, protože já jsem docela slušný hráč těžkých tanků a myslím si, že něco vám o tom říct můžu, protože pár tisíc bitev už u těch těžkých tanků mám nahraných a chtěl bych se s váma na pár z nich dneska podívat a říct si, jak využít jejich pancíř. Jako první tady máme super těžký tank Maus, píšu Germany Heavy tank, ale jako první tu máme super těžký tank Maus, jedná se o německou desítku, to za mě osobně to je nejpancéřovanější tank v téhleté hře, i když tu máme taky pak Type 5 Heavy, ale ten nedisponuje tak silným potenciálem, co se týče využití pancíře, protože Maus má fakt extrémní pancíř, co se týče bočních plátů oproti ostatním vozidlům a jak můžeme vidět, tak prostě na boku věže to má 210 a na boku korby to má 185 mm, což znamená, že v nějakým ideálním sidescrapu tady máme na věži efektivně přes 300 mm, jak na předku věže, tak na boku, ale je tady ten weak spot a ten mantlet, protože za mantletem není žádný pancíř korby. Kdo z nás zná jak můžeme vidět, tak tady za tím mantletem není prostě už ten pancíř korby, jako to má ty čelní pláty, tudíž když to máme pod tímhle uhlem, dá se to prostřelit i hýtama, protože to není představený pancíř, jelikož zatím nic není. Tudíž když potkáte Mauze takhle v sidescrapu, tak rozhodně, když ho nechceme pálit někam sem, tak nabijeme hity u medek, u hevin, někde nějaký APCRka, třeba u PDBčka a můžeme to kropit sem, protože jak vidíme, tak ten pancíř v tom sidescrapu na té korbě je fakt velký oproti tomu mantletu, ale když potkáte zkušenějšího hráče, který s tím mausem umí, tak budu hýbat celým tankem, protože ono to je takový neohrabaný, tak může si najít lehce nad vás a ještě se vám bude mrcasit dopředu a dozadu. A není zas tak jednoduchý to trefit, ale pokud chytnete Mauze v sidescrapu, tak tohle to je nejúčinnější střelba proti němu, ale pokud vám ještě do toho hejbe věží, vždycky si musíte počkat, aby tam ten úhel byl. Co se týče toho využití pancíra, když se koukneme, pokud někdo z vás sleduje moje streamy a když hraju Mauze, vidíte, že vždycky se koukám takhle z vrchu na ten tank, když se uhluju proti více nepřátelským vozidlům, protože když se kouknu takhle z vrchu a vidím, že třeba tady je v této pozici je nepřítel, v této pozici je nepřítel a třeba někde vzadu tady za mnou je nepřítel, takže pak na uhlu takhle proti jednomu, proti druhému a od třetího se nechám střílet, ale pokud to máme v situaci, že tady máme, dejme tomu 140, tady máme T57 heavy a tady máme vzadu J7, tak budu úhlovat pod tímhle ostřejším úhlem, protože ta T57 heavy bude mě moc střílet do vany, ale 140 to pod tímhle úhlem neprobije a J7 má velkou šanci, že když střílí Mauze takhle, tak tady na tom zadku ten pancíř je a když se hýbete dopředu a dozadu, má šanci trefit tohleto a to prostě nejde probít. A pokud tu věž ten člověk točí trošku ještě takhle, tak takhle ta J7 už vůbec nemá šanci a pokud ta T57 heavy nestřílí hity, tak do té věže to prostě neprobije. To prostě nejde tím APčkem zepředu probít. Tudíž úhlovat proti jednomu tanku zvládne, věřím tomu, že 50% z vás, možná víc, nevím, kdo na mě kouká upřímně,
jestli na mě koukají nějaký zkušenější hráči nebo nějací začátečníci, ale uhlování u tanků je, obzvlášť u těžkých tanků, je nejdůležitější, co s nima umět, protože střílet se naučí každý. Hádám, že každý z vás, kdo se vyhrabe na tank 10. úrovně, tak ví, jak se prostě střílí, ale to uhlování je naprostý základ úspěchu, ať už se jedná o klanové bitvy, počínaje SHčkama, končit se nějakýma klanovkama, tak tam potřebujou hráče, který s těma heavynama umějí. Ať už se jedná o 113, J7 nebo o nějaký tvrdý pušování mauze. Co se jedná tvrdého pušování, když pušete do více tanků a máte, dejme tomu, 3 mauze a pak tam máte za nima 113, E5, případně nějaký nabijáky, to je padebéčka, tak ten maus tam není od toho, aby najel dopředu a umřel. Když to tak velitel řekne, tak ať to tak má, ale ten maus, když máte tady nějaký val, třeba nějaký bordel, nějaký barák a za nima je hromada nepřátelských vozidel, tak váš cíl není tam najet takhle prostě a umřít. Nahodíte sidescrap, třeba pod tímhle úhlem, když je tady ten bordel, zacouvete si, dostanete hromadu výstřelů od enemy tanků, ať to jsou tady P5 Heavy, které se momentálně na bránění používají, tak ty héčka neuberou do toho sidescrapu tolik, jako kdybyste tam najeli prostě čelem a hlavně, což je další velká slabina u mauze, tak když ho střelíte héčkem do věže, tak tady je motor, takový sání motoru a ten tank instantně hoří, když ho trefíte héčkem do těchto prostor, do spodní poloviny věže, tak ten tank zapálíte z 50, z 60%, když to héčkem naperete prostě u úrovně pod dělo. Takže tam nahodíte sidescrap takový, aby vás nemohli střílet na bok věže. A pokud oni nestřílejí, tak musíte kousek té věže ukázat spoza toho rohu, ale i hned se točit i s celým tankem zase do toho sidescrapu, aby oni prostě vystřelili a nadarmo ty rány neprobili. A jak vystřelí většina tanků, tak pak už tam najedete, schytáte zbytek těch ran a třeba umřete, ale zbytek vašich spojenců, který tam následně po vás najede, tak najede do tanků, který budou nabíjet. Tudíž ten tank, ten maus využije ten svůj potenciál toho pancíře. A i když umře, tak umožní spojencům, aby vystříleli svoje náboje, svoje zásobníky do tanků, který prostě nabíjejí, a to je daleko větší výhoda, než abyste se tam s nima přestřelovali při nějakým puši. Tenhle ten tank disponuje ze předu byl nerfnut, i když o tom hodně málo lidí ví, tak ten tank měl na tomhle vrchním plátu korby 250 mm před pečem, kdy mu přidali pancíř na věži. Tudíž to má 265 mm a pokud střílíte na hodně velkou vzdálenost, třeba s nějakým ruským majetkem nebo prostě s desítkovýma majetkama a střílíte ho třeba na nějakých 300 až 500 metrů, tak když nabijete hitovou munici a je pod nějakým ideálním úhlem vůči vám, tak ho střílete na vrchní plát korby, protože ty hity letí menším obloučkem a na tu vzdálenost to je oblouk dostatečný na to, aby to ten vrchní plát korby prostřelilo. Když třeba vidíte, když já najedu, OK, když třeba kdy moje slovní zásoby opravdu na úrovni. Když vidíte, že já najedu na Lake Willu, což je moje standardní taktika, že na Lake Willu jezdím navstřec s mausem, protože já hrozně rád využívám pancíř toho tanku, tak málo lidí napadne střílet na ten vrchní plát korby, a když to tam hodím třeba takhle za nějaký sidescrap, za shooter, a lidi ze mě vidí pouze tohleto, tak to už je ten ideální stav a tanky proti vám můžu střílet pouze héčka nebo se nějako záhadně zkoušet prostřelovat hitama, ale pod tím úhlem to jde hrozně těžce a to musíte trefit tuhle tu malou část, protože tohle to není vidět. Takže vás můžou střílet hitama, APčkama a nic neprochází. Proti takovému dokonalému sidescrapu s mausem za překážkou je Kryptonit, akorát takový Type 4, Type 5 Heavy nebo Artina, případně Hvězda smrti nebo
Nějak Panzer S, který střílí Hčka. To je asi všechno, co bych vám řekl k tomuhle tanku. Jo, ještě ten spodní plátek, vidíte, efektivní pancíř kolem 240 mm, tudíž když máme matchmaking s osmičkama, s devítkama, tak pokud jsou proti nám nějaký tanky typu IS-3, Iger 2 nebo 110, tak na ně můžeme najet normálně čelně a to se nemusíte bát, že by vás probil, případně nahodíte menší úhel proti tomu a oni vás neprostří ani Golden. To již by bylo k mému nejoblíbenějšímu desítkovému supertěžkému tanku. Přesuneme se o tier níž. Tento tank jsem prozatím nezískal do garáže. Má to původní pancíř Mauser, což je těch 240 mm na věži a má to kopuly a o něco slabší pancíř na boku, ale jak říkám, jenom o něco slabší, protože je to devítka, potkává to sedmý tier a když potkáte sedmý tier s tímhletím pancířem jako ze předu, není šance nic. Do sidescrapu máme IS-ko, IS-2, ani hítem pod tímhle úhlem možná hít, když se podíváte, jaký to je úhel, to je prostě, jako to by ten hráč v tom motionu musel být hodně špatný, aby to jako natočil až takovýmhle způsobem. Co se týče hraní proti desítkám, platí to se, co se týče úhlování, tak to platí úplně stejně jako u Mauze. Problém s tím, že ta vana už se dá líp probít, takže tam to chce víc ukazovat ty boky, protože jak vidíme, tak je tam nějaký i Space Armor a pod tímhle úhlem, kde to má přes 300 mm, tak tady už to má přes těch 250-260 mm cca. Takže i ta vana vocinká, ale ten poklop to je i oproti té korbě a té věži, ten poklop je hodně mrňavý a musíte se úhlovat takovým stylem, aby z vás nepřítel z toho poklopu viděl co nejméně. Tudíž se hýbat a nejlépe ještě zvedat dělo. Nevím, jak to tady přesně funguje. Prostě pod tímhle úhlem je to 240 mm, ale pokud ten tank nemá dostatečnou pene, že má pene kolem 250, tak je to 50 na 50, že to projde, ale lepší, než aby se trefil tady do toho poklopu, do kterého by to prošlo instantně. Takže chránit si ten poklop a využívat ten bok toho pancíře u tohoto tanku zásadou. Ale jak říkám, je to devítka, potkáváte ve větším případě osmičky, sedmičky, takže proti tenhle ten tank je jeden z nejsilnějších heavy tanků, co se týče pancíře. Na devátém týru bych řekl, že top, když nepočítám Type 4 Heavy, který ten pancíř se u něj nedá využít tak dobře jako u téhle devítky zrovna. Toť asi vše, co bych dodal k téhle Heavyně. Pak tu máme VK 100, která má na vrchním plátu korby stejný, ne-li o něco efektivnější pancíř jak Maus, protože tam je vyšší úhel oproti Mauzi, takže vrchní plát určitě nestříle. Ten spodní 210 mm efektivně. Dá se, když se s tím člověk naúhluje proti nějaký IS-3, tak je to hodně silný nepřítel. Ten pancíř, pardon, pancíř na věži činí 230 mm v rovném bodě, což není ideální proti osmičkám. Osmičky mají kolem 230 pene a jaká je šance to napřímo trefit, jak vidíte, tak ten prostor, kde je těch 230 mm rovně, což je tohleto, tak není zrovna největší a když se koukneme, tak ta věž má takový tvar, že ten přední plát je hrozně malý a tady už to jde do úhlu, takže tam musíte měřit i s desítkama na tu věž. A ten poklop má 220 mm, což není pro tanky 8. úrovně ideálka, protože, jak už jsem tu zmínil, IS-3, Tiger 2, 225 pene, tuším, tak když se vám ten tank hýbe sem a tam, tak trefit to napřímo ze předu není to nejjednodušší. A ty hnedka od toho středu ty boky už mají tu efektivní sílu pancíře daleko větší. Což je problém u tohohle tanku, že musíte na ty nepřátelé koukat předem, protože tvar té věže je stejně jako u Tigra 2. Nevím přesně teďka, jak se to nazývá, ale když naúhlete tu věž, tak tady už je to nějakých 270
240 mm sem k tomuhle. A když to střelíte goldovým nábojem nebo APCerkem od IS-3 sem do tohohle prostoru, tak už ta rána projde. A to s jistotou. Tudíž uhlování věže u tohohle tanku bych nedoporučoval a není to efektivní pancíř. Využívejte to tak, že budete uhlovat podvozek a musíte se při tom uhlování mrcasit. To znamená jezdit třeba plus minus 2 metry tam a zpátky, aby nebylo jednoduchý zaměřit ten poklop a aby vám museli mířit na tu věž, kterou je malá šance probít, protože ten mantlet je poměrně dost velký a ta přední efektivní tloušťka, kterou vy byste mohli probít, tak není zrovna největší. Teď už se přesuneme k čínským supertěžkým hvězdám, které já zrovna moc neuznávám kvůli těm zbraním, myslím, ty houfnice, protože ty jsou podle mě jako těžce nevybalancovaný. Jako ano, je to houfnice, neproráží to, ale ta houfnice má na goldovém héčku daleko větší damage než na standardní. Tudíž ten tank je pay to win, protože zaplať a vyhraj. Jak vidíme, tak ten model tady je zajímavě postavený. Tohle to jsem upřímně jako neviděl, když jsem ten tak zkoumal, ale ten pancíř z tohohle vozidla je dělaný tak, aby ten tank stál proti vám, jelikož ten tank je stavený na to, že ten tank má pancíř vepředu nějakých 250-260 mm. Vidíme na věži 280, pardon, na podvozku 270 mm a na těchto uších, když to řeknu, 270. Takže abyste tento tank prostřelili ze předu, potřebujete u tanků 10. 9. úrovně mít prémiovou, no prémiovou, mít goldovou munici, když to takhle řeknu, nejlépe hity, které mají přes 330 pene, ale by stačilo 300, ale nikdy nevíte, jak ten tank vůči vám bude, a když to bude už takhle, tak na tu věž potřebujete těch přes 300, na ten podvozek taky. Tenhle ten tank je dělaný tak, aby proti vám stál čelně, protože jak vidíte, tak jak ze předu, tak ze zadu má tyhle ty, já tomu říkám uši, ale jsou to naklopené části pancíře, které jdou do tanku. A pod tímhle uhlem to je nějakých těch 270 mm a je to weak spot oproti tomu přednímu armoru. Tudíž ten tank je nejlepší, když ho hrajete hrát ze předu. Když hrajete proti němu, tak vám doporučuji používat prémovou munici, protože ten tank ze předu APčkem prostřelíte s TDčkama týru 10, protože nějakých 270 pene, což je u 9. týru, jako třeba u 9. wafle, to má nějakých 276, tuším, tak ze předu pod ideálním úhlem ze předu to jde do téhle lišty, protože do věže to neprojde, ten poklop to je takový fejkový, jak vidíte, tak nějakých 260 mm pod ideálním úhlem, jen tak netrefí ta vana těch 280 mm taky má, takže to je nějakých 45 ran ze 100 by prošlo od 9. wafle. Tudíž tenhle ten tank, jeho slabiny tkví v pohyblivosti a co se týče bočního pancíře. Proto ten boční pancíř, ano, je to tady někde Space Armor, ale nemůžete si dovolovat ten bok ukazovat přesně kvůli tomuhle prostoru. To samé, co se týče uhlování věže. Tak věž uhlovat ideálně nějak takhle. A tady to už zase prochází těma hýtama všude tu. A je to daleko větší prostor, do kterého se dá střílet, než když na vás ten tank hledí takhle, takhle můžete střílet jenom kolem té obroučky, když máte někde hulldown, což u takhle obrovského monstera jako hulldownu najdete u nějakých tanků typu IS-7, který vám pokryl ten spodek a vy přes ně můžete střílet. To je asi tak jediný místo, protože takhle velký kopy sutin jsem neviděl upřímně v téhle hře, že by schovali celý podvozek tohoto tanku. Ta vejška není zrovna výhodou, protože co se týče sklopení toho děla, tak vedle tohohle tanku by se
narvala taková IS-3, a když se s IS-3 narvete na bok tohohle tanku a jste někde na open, na nějaký otevřený prostranství, tak ten type na vás nesklopí dělo. Protože to prostě sklopit nejde. Jak vidíte, tak sem do tohohle prostoru se vejde celý tank, který vám může začít střelit do boku. A ta pohyblivost je taková, že i s heavy tankama typu VZ-111, 1.4, 113, IS-7, tak se všema těmahle tankama se schováte do boku a pokud je na openu nebo někde, kde nemůže zacouvat k nějakému bordelu, aby si vás dostal na čelní střed, tak je prostě po něm. Co se týče pancíře ze zadu, tak není to zrovna pancéřovaný jako předchozí vozidla Maus, Mausen a VK100, ta, tak no, nejsilnější to není, ale setkává se to s šestkama a ty šestky to ze zadu neprostřelej. Tady by to prostřelila sedmička s APčkem ze zadu, takže je to jenom na čelní střed, zatímco desítkový Maus, tak ten má vzadu prostě přes 200 mm a to se dá hodně dobře úhlovat. Takže proti tomuhle tanku, když nemáme hity, máme nějak, pokud máme tank 8. úrovně, tak doporučuji se vyhnout anebo někde flankovat do boku, jinak to nemá smysl. Co jsem byl ve výcvikovce posledně se seznámem, dá se to prostřelit sem do tohohle prostoru, ale to není zrovna weak spot, na který chcete střílet s heavy tankama, takže asi tak. Pak další to máme devítkovýho Type 4 Heavy, který má o něco slabší pancíř na tom předním plátu, to je nějakých 240 mm, což je tuším o 30 mm míň, na vaně 250, což už jde prostřelit s APčkama u devítkových Heavy. Vezmeme si to tak, že Conqueror, M103, T10, všichni mají kolem 250 pene. Tuším, že T10 má nějakých 258, teďka nevím. Takže to už jde prostřelit ze předu a tenhle ten v úvozovkách weak spot od VGčka, tak 230 mm by tím mělo projít. Takže teoreticky je strojka, nebo jsem do tohohle prostoru, kde to zase píše kolem 160 mm. Opět tento tank není vhodný na uhlování, protože tyhle ty plošky už mají pouze 200 mm, tudíž pod menším úhlem to probijou osmičkový heaviny a ještě pod vyšším úhlem to probijou osmičkový mech. Na sidescrap má to, dalo by se to využít, ale už jen kvůli těmhletěm plochám, o kterých každý ví, tak nedoporučuju. To samý jako u Type 5 Heavy nedoporučuju sidescrapovat věž, protože pod tím sidescrapem ten efektivní pancíř není tak velký. Dá se to těma hýtama na týru 9 prostřelit absolutně jednoduše a ten prostor je zase opravdu velký. A to samé se týká velikosti korby, zase může mu najet jakýkoliv metko, light tank nebo po případě i některé nižší heaviny na bok a je lepší to hrát někde, kde je hromada spojenců, protože když vám najede nějaký tank do boku, tak pak akorát smutně koukáte, jak umíráte. Pak poslední z řady super těžkých heavin, pro mě osobně teda, je tady osmičkový japonský tank Oho, který nedisponuje už takovým pancířem, ale když vidíme, tak zepředu na věži je takový rovný plát, který má 200 mm, do kterého se dá střílet s IS-3, případně do téhle přední lišty nebo do vany, protože je strojka nižší, tak to vidí pod dobrým úhlem, případně při úhlování. Tohle to není jistota, ale když se snaží úhlovat, tak sem, nebo případně do těchto kopulí z boku, ale pozor, na středu té kopule střílet, tam je 200 mm, pak do stran už to jde přes hodně vysoké čísla. A na boku to má taky hodně nízký pancíř, takže když se pokouší proti vám úhlovat, tak stříle to do toho boku. Tudíž vám nedoporučuji s tímhletím heavy tankem se úhlovat, protože zase ten boční pancíř neoplývá nějak. A jak využít teda jeho pancíř, když se postavíme takhle. Musíte nejmenší možný úhel, třeba
třeba při takovémhle úhlování už to je lepší, ale je to fakt minimální úhel, aby vás nemohli probíjet do a kraje do tohohle ucha a jezdit sem a tam prostě dopředu, dozadu zase. A věž mít natočenou vždycky na nepřítele a když budete jezdit sem a tam a budete mít na uhl natočenou tu věž, tudíž ten pohyb bude nějak takhle, tak bude velká šance, že ten nepřítel se trefí do těchto naklopených částí a ty už mají daleko větší efektivní pancíř, což na tyru 8 neprobijou zbraně typu IS-3, Tiger 2, 110. Pak bych vám chtěl ještě něco dodat k tomu, proč jsem nezařadil například E100 nebo E75 do mýho, když to řeknu, výčtu super těžkých hevin. E100 má na boku už nějakých 140 mm na boku věže a vepředu 250 a ta věž E100 se nedá úhlovat, protože buď to má takhle slabý pancíř, když to řeknu, buď to má slabý pancíř na boku nebo zepředu, ale každopádně se nedá úhlovat proti heat munici na 9. 10. týru, což u těchto věží a u pancíři těchto těch všech hevin se dá úhlovat i proti heat munici, ale u estovky to prostě nejde a když to neodrazí tu prémiovou munici, když to takhle řeknu, tak to nemá smysl zařazovat mezi super těžký heavy. E-stovka je takový dost specifický tank a o tom si promluvíme, až na ní budu dělat případně nějakou recenzi, jestli by byl zájem. Tak doufám, že se vám video líbilo, udělal jsem to jako speciál za 3000 followerů na Twitchi. Kdo z vás bude mít zájem o to vidět, jak já hraju některou z těch hevin, momentálně vlastně pouze Mauze, ale všechny tyhle ty tanky mám v plánu si dokoupit. Případně můžete se na něco zeptat na streamech, nebo vám můžu klidně zahrát nějaký tank na přání, když byste chtěli vidět co a jak. A uvidíme se u dalšího videa, kde si rozebereme středně pancéřované heviny. A to si rozebereme IS-7 a rozebereme si čínský heviny. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like, po případě odběr. Jestli vás něco zajímá.